V Roubence na Šrámkově statku v Pileticích je velikonoční výstava, která probíhá od 29. 3. do 2. 4. Vždycky to je od 10 hodin do 16 hodin. A v Roubence je v té hlavní místnosti dole jsou vystaveny kreslice, které jsou ve sbírce Spolku lidové tvorby. Jsou tam kreslice zdobené různými technikami a jsou tam i zvykoslovné předměty. A v prvním patře v Roubence si můžou zájemci ozdobit kreslice voskem, můžou si tady děti namalovat zapichovátka, můžou si zkusit vykrájet kuřátka ze slaného těsta, můžou zkusit paličkování a zdobení slámu kreslice, to tady bude od zítřka, případně zdobení perníčků. No a v Roubence, nahoře v prvním patře, tady právě máme už pašijový týden a jsou tady zvyky a tradice, které kdysi bývaly na škaredou středu, na zelený čtvrtek, na velký pátek, na bílou sobotu a samozřejmě i na neděli velikonoční a pondělí velikonoční.